Hele no, už jsme se tedy dozvěděli, jaké sestavy nás budou čekat. Vítězný bod. Perfektní technická výměna, kterou získá. Zelinka pokra. Teď ale zahrál Timofiev velmi dobře. Krásná výměna od obou hráčů. Teď je na podání. Krásná výměna, kterou pro sebe... Timofiev si už možná myslel, že je hotovo, ale Zelinka tam... ...nastoupit na to rozhodující střetnutí s Timofievem. A tam by potřeboval být psychicky... Ve sportu je všechno možné. Nebudeme předbíhat. Teď hezká výměna. Táto se neodmlouvá. By musel jinak... Jak kdy? Ve sklepě by musel jinak u stolu, který tam mají, dřít a dát si večer ještě kombinace navíc. Nádherná výměna. Oba dva hráči. Hrali jsme se také před zápasem. No, to je takový... souboj dvou rozdílných stylů, zatímco Michal Karlček je spíše talent od přírody, výborná ruka, výborný servis, oba dva údery, tak Petr Kautský je ten poctivý dříč, který vrátí nemožné jako v tomhle. Anebo stolní tenis. Bohužel v téhle době hrajeme za zavřenými dveřmi a tak aspoň pro ty diváky, kteří se na nás... Karlček nenápadně dotáhl na rozdíl dvou bodů. Krásná výměna, tentokrát ji vyhrál Michal. A ten první setboj je využitý Michal Kano. Krásná výměna, Petr Kautský ublokoval nejprve. Tak teď tam šáhl naprosto neuvěřitelně. Velmi odvážné podání Kautského. A toho stálo setball pro Kautského. Petr Kautský uloboval Michala Kadlčka. No, nesmírně těžký za úder. No tak to bylo něco neuvěřitelného. Teď ani jeden. Co předvádí oba dva hráči a zejména... Další ze série krásných výměn. Hráč Elníňa. Tak, to bylo neuvěřitelný smeták. To je takový ten pasivní backendový chop, dlouhý, netypický. Tak dnešní utkání nabídlo několik výměn. No a Timofiev, teď už kouzlí. To je zatím velmi kruté pro mladého
hráče Elnina Praha. No, Timofej se začíná i bavit. Gesty, zatnutá pěst, hlavičku. Příjem. A opět ten skvělý backhand. Dolehla ta tíha okamžiku. Ale začal velmi dobře.